Vítejte u sledování Vyškovského televizního magazínu, kaleidoskopu informací z našeho města a okolí. Připravili jsme pro vás tyto reportáže. Seriál Osadní výbory ve Vyškově, třetí díl Opatovice, třídění odpadů a na závěr Městská policie Vyškov. Osadní výbor je tady velice aktivní, paní Grohmanová je úžasná, prostě jak na zahánění peněz, tak na pořádání akcí. Líbí se mi to, že tady spolupracují hodně s fotbalistama, že to je vlastně takový propojený. Vidíte, že odvedli obrovské kus práce na Sokolovně, samozřejmě jak, že by zaháněli si peníze z masky sami, tak jim a tím se spolupodělilo i město. Jako město jsme tady v Opatovicích taky si myslím udělali nemálo práce. Jedna z posledních velkých akcí oplocení nový kolem mateřské školky a chodník před mateřskou školkou. V tímto období doufám, že letos už se podaří konečně vybudovat chodník pokračování dál do mateřské školky k čekárně autobusové. A jinak samozřejmě proběhají taky ty menší opravy, co jsou potřebné. Jsem předsedkyně osadního výboru již rok a vnímám, jako kdyby osadní výbor v Opatovicích se dost jako kdyby zaměřuje nebo spolupracuje hodně s TJ Sokol Opatovice, takže jako kdyby jsme docela dost spolčení, když to tak řeknu, a snažíme se všechno jako kdyby dost řešit společně. Vím, že to asi jako není úplně jako super, jo, protože si myslím, že jako bychom mohli klidně jako být samostatně, ale asi si myslím, že následně jako bychom stejně museli spolupracovat, aby všechno jako kdyby do budoucna se posunovalo dál. Měli jsme již dvakrát schůzi za tohle volební období a snažíme se teďka řešit hřiště, které bude za tenisovýma kurtama tady, takže to se tak jako teďka momentálně o to nejvíc snažím. A pokouším se s nima komunikovat, sejdeme se, vždycky mám na info Opatovice, mám na Messengeru, jako kdyby dám info, že máme schůzku, takže se normálně sejdeme a komunikujeme, co je potřeba, takže nějaký zpětná vazba je určitě od občanů. Co se týče složení osadního výboru, tak je vlastně z původního a musím říct, že jsou ráda, že tohle složení vlastně jako kdyby je, protože jsou to jako kdyby starousedlíci, ale i jako mladí, takže se jako kdyby domlouváme. Snažila jsem se to i postavit z toho, aby třeba z každé strany obce byl jeden člen. To se mně moc nepodařilo, protože někdo chce, někdo nechce, ale ti, co nejvíc jsou takový tahouní, tak samozřejmě v tom osadním výboře jsou. Občani, když chcou, tak můžou kdykoliv přijít. Podměty mě píšou na maily. Není tam, a následně jsem teda ještě vytvořila www stránky, takže na www stránkách jsou veškeré informace o akcích, o schůzkách, o složení členů, telefonních čísel, všeho. Já jsem si dala tento rok za úkol, toto volební období za úkol, že bych chtěla dokončit tu zaprvé chodník kolem školky směrem jako kdyby na začátek obce a za druhé teda, což už teda delší dobu taky jako se jedná, je právě pozemek za hřištěm a mělo by se tam vytvořit multifunkční hřiště. Takže to je můj takovej čtyřletej závazek, který bych fakt jako chtěla už dokončit, protože už se o to žádá asi třetí volební období. Co se týče tady té Sokolovny, teďka, co jsme jako kdyby udělali, tak já jsem vlastně tuhle funkci dostala už loni v únoru po panu Surím a zažádala jsem o evropské dotace z masky. To jsem samozřejmě v kompetenci s panem Kachlíkem a paní Karin jsme to nějakým způsobem dotáhli do konce. Museli jsme to teda i z TJ Sokol Opatovice s Stanislavem Drozdem vlastně se snažit jako kdyby dotáhnout papírově. No a zažádali jsme o 480 tisíc, které jsme teda dostali
A plus teda ještě nám samozřejmě pomohlo město, co se týče dalších jako kdyby místnosti na vrchu jako klubovny a ještě jedné místnosti, co tam je nahoře, která by měla být potom následně jako pro osadní výbor a schůze, tak dále jako kdyby k využití. Takže teď se momentálně finišuje. Finišuje se, že 28. února se to má předávat a má se to vlastně fotit, takže snad to celý vyjde a snad nám to všechno jako kdyby. Teďka budeme potřebovat teda ještě samozřejmě vybavení, takže žádáme zase ještě o vybavení. Znovu říkám, osadní výbor funguje velice dobře a paní Grohmanová jako předsedkyně osadního výboru se velice osvědčila. Ze směsného komunálního odpadu lze tříděním oddělit odpady, které se dají znovu použít, tedy recyklovat. Materiály určené ke třídění vždy patří do zvláštních barevně rozdílných kontejnerů, aby nemuseli skončit v nádobách na směsný komunální odpad. Tříděním odpadů obyvatele snižují výdaje obce na odstranění směsného komunálního odpadu a také chrání životní prostředí. Dnešní zákon je naprosto jednoznačný, to znamená, on stanovuje, co máme třídit, kdo to má, jaké jsou zodpovědnosti, jaké množství, celkového množství procentuálně musíme vytřídit do nějakých lhůt, jaké maximální množství můžeme ukládat na skládku a podobně. A samozřejmě za to stanovuje nějaké sankce. Ne sankce formou, že by chodila nějaká inspekce nebo někdo a počítali, kolik jsme toho udělali, ale v podstatě za to, že překročíme stanovený limit, se platí vyšší poplatky za ukládání na skládku, což může být v budoucnu poměrně výrazná záležitost pro rozpočty jednotlivých obcí. Takže co se týče tady těchto věcí, my plně splňujeme, dokonce někde překračujeme sortiment, který se má třídit. To znamená standardně papír, sklo, plasty, děláme biologický rozložitelný odpad, děláme elektroodpad, na sběrný dvůr můžou přivízt lidi, stavební suť, objemný odpad, my děláme už několik let, nebo možná 10 let děláme jedlé oleje, ty spotřebované, což ta povinnost je až podle nového zákona, my jsme ho tam trošku předběhli. Od roku 25 je povinnost třídit textil použitý, to taky děláme, už více než 10 let určitě. Takže co se týče sortimentu, splňujeme. Co se týče celkového množství, tam máme rezervy v těch věcech, kde prostě je potřeba, abychom na tom nějakým způsobem ještě zapracovali, aby se prostě opravdu vytřídilo víc, abychom ty sankce nepocítili, protože to nepocítí jenom rozpočet obce, ale mohli by to pocítit samozřejmě občané zvýšením poplatků a je to, myslím si, že je to zbytečný, že dost s tím mává inflace a tady tyhle ty věci, takže si myslím, že by bylo vhodné, abychom dál v tom pokračovali. Ta kvalita primární po těch letech, co Respono separuje, tak si troufám tvrdit, že je dobrá, že je lepší než v regionech jiných. A snažíme se, i když ty prodejní ceny, které jsou dneska za ty druhotné suroviny, jsou výrazně nižší, než byly v průběhu roku 2022. Musíme rozlišit primární a sekundární separaci. Primární separaci, to je to, co vidíte, ty žluté, modré kontejnery na papír, na plasty, kontejnery na sklo po sídlištích, po ulicích. To svezeme sem na naši třídírnu. U těch plastů je to zhruba 100 až 120 tun měsíčně, u papíru je to nějaký 80 tun měsíčně. Zde probíhá potom sekundární separace. Plasty separujeme v současné době, jak tady vidíte za mnou, asi na 7 frakcí. Prvně jednak musíme třídit na barvy, protože u těch barev je poměrně až 100% rozdíl v ceně, což by nás potom nám tu cenu nebo tu práci nějakým způsobem ekonomicky znevýhodňovalo. Bohužel situace ve zpracování plastu je taková v současné době, a to není problém jenom České republiky, to je problém prakticky celé západní Evropy, že zhruba 40% plastů vytříděných se dá nějakým způsobem prodat nebo respektive vrátit do recyklace. 60% těchto plastů je materiál, který dneska recyklační průmysl neumí využít, a ten se používá jako alternativní palivo v České republice, je to ve spalovnách a zejména hlavně v cementárnách. Ty odpady, které v těch plastech jsou, tak zhruba v těch 60% jsou plasty, které by se někdy a v minulosti se daly, dneska je neumíme recyklovat, ale je tam samozřejmě i příměs, která tam nepatří. A to je zase tu, kterou nejsme schopni dát ani do toho alternativního paliva pro cementárny, je v nějakém úrovni 5-7% maximálně. Čili
troufám si tvrdit, že ta primární separace je kvalitní. PET je dneska poměrně dobře prodejný materiál i za seriózní ceny, čili zase ty odbyt je ve dvou větvích. Jedna je, že vracíme, prodává se výrobcům znovu PET lahvy na znovu vyfouknutí té PET lahve, a druhá, zhruba 60 nebo 70% z těch PET lahví se prodává s výrobcům PET flakeů, regranulátu, který se používá na zpracování plastu do automobilového průmyslu nebo na různé pásky plastové a podobně. Tady ten odbyt je větší než u znovu použití do PETek na nápoje. U papíru opět separujeme karton, separujeme směsný papír, ta kvalita z té primární separace opět velice dobrá a z hlediska odbytu toho papíru rovněž není problém, prodáváme prakticky 100%, zde ty příměsi nemáme. Pokud se budeme bavit o materiálu, který do papíru nepatří, který musíme nějakým způsobem, tak se jedná, skutečně to jsou záda procent, 3, 4, 5% maximálně, zbytek 100% prodáme. A opět ta cena je v roce 2023 zase výrazně nižší, než byla v průběhu roku 2022. Sklo je prakticky 100% prodejné za ceny, které jsou zhruba 15 let stejné, či tady problém není. Často se mezi lidmi šíří fámy, jak je třídění zbytečné, protože veškerý odpad skončí zase společně na skládce v Kozlanech. Toto však společnost Respono nedůvěřivcům vyvrací. Jednak plastový odpad nesmí, ze zákona my nevozíme, tam vozíme pouze komunální odpad, čili těm, kdo tomu nevěří, je navrhu podívat se, že skutečně tento odpad tam nejde. A hlavně podívat se u nás tady, my vidíte tady striktně ty HDPE, PP produkty, PETky a folie separujeme a ty se prodávají jako samozřejmě. Takže není možné, abychom to smíchali s odpadem a vozili někam jinam. Důvody, proč by mělo co nejméně odpadů končit právě na skládce, jsme si už vyslechli. Nyní je na místě připomenout si, jaké kontejnery se v blízkosti našich obydlí vyskytují a k čemu jsou určeny. Efektivní třídění si můžete usnadnit hned v domácnosti díky odděleným košům nebo taškám. Před vhozením odpadu do kontejneru minimalizujte jeho objem se šlápnutím. Hnědé kontejnery jsou určené na bioodpad, tedy pro zbytky jídel rostlinného původu, jako je ovoce a zelenina, pečivo, květiny, tráva, listí a kávový a čajový odpad. Žluté popelnice pojmou veškeré plasty, nejčastěji jsou to PET lahve, nápojové kartony, tašky a folie, kelímky a vaničky například od mléčných výrobků, plastové obaly drogistického zboží, polystyren, CDčka i DVDčka a také hliníkové plechovky. Modrou barvu dostala popelnice na papír, do které vhazujeme noviny, letáky a časopisy, sešity, knihy, brožury, katalogy, čisté papírové obaly a sáčky a v neposlední řadě kartonové krabice. Zelené kontejnery určené pro sklo se při primární separaci už dělí na bílé sklo a barevné sklo, kam vždy patří lahve a nádoby bez plastových či kovových uzávěrů. Dále město nabízí ke třídění popelnice na oleje a tuky a ve vybraných lokalitách také gastroodpad. Zbylý komunální odpad je určen pro ostatní odpad, jako jsou zbytky masa, skořápek od vajec, prosáčky z vysavačů, keramiku, dětské pleny a další hygienické artikly. Kromě toho, že jsme povinni samozřejmě to zabezpečit občanům v určité docházkové vzdálenosti, tak jsme motivováni i k tomu, abychom to dělali efektivně. To znamená, aby na každých 5 metrech nebyly kontejnery, ale prostě aby ty kontejnery byly pokud možno maximálně využívány. Samozřejmě, že to někde je to poddimenzovaný, někde je to předimenzovaný. To úplně, jo, lidi samozřejmě reagují na změnu úpravy chodníků, což se nám stalo na jednom sídlišti, že se tam udělal jeden chodník skrz a prostě ty kontejnerové stání, které byly přeplněny, tak najednou vzali prázdnotou a naopak jinde to bylo špatný. Takže nevylučujeme to, že potřebujeme zahustit, to nevylučujeme, že na to přijde. Máme samozřejmě problém s plochama. Kam to dát, jo, to je to docela problematické, ale myslím si, že co se týče dostupnosti pro ty lidi, že to splňujeme. V polovině minulého roku v rámci sběrných dvorů, prvním sběrným dvorem byl sběrný dvůr zde Výškov. V současné době už to máme na dalších 6 sběrných dvorech. Jsme zavedli Reus centrum. Občané zde mají možnost odevzdat věci, které jsou dál použitelné, ale už je nepoužívají. Vidíte za mnou knihy, sklenice, obrázky a další věci. Máme tady kolikrát i sportovní materiál, boty a podobně. Co není možné do Reus centra dát, jsou elektrospotřebiče, protože ty podléhají nějakým revizním normám a byla by zde možnost úrazu potom v nějakém následném využití.
Lidé to poměrně hodně využívají, vidíte, teď to za mnou zrovna přebrané. A i vzhledem k tomu, že jsme na požadavek města Výškova, protože těch odpadů je hodně, jsme rozšířili v minulém roce podstatně provozní dobu sběrného dvora, jak v těch někdy otevřených, tak jsme posílili o jeden den pátek, tak v toho materiálu se zde otáčí poměrně hodně. www stránky společnosti Respono představují svou činnost, upřesňují otevírací dobu sběrného dvora, nabízí další informace pro občany, firmy, školy a obce, včetně toho, jak správně třídit a obsahují kontakty na všechna oddělení. V rámci toho sběrného dvora tady mají lidé možnost skutečně odložit jakékoliv materiály od pneumatik přes elektrospotřebiče, přes velkorozměrový odpad, stavební odpad, a u 90% odpadů je to bez poplatku, je to zahrnuto v tom poplatku, který platí městu Výškov za svoz směsného komunálního odpadu a separace. Sběrný dvůr Výškov je otevřený úterý, čtvrtek, pátek, sobota. Ve všední dny je otevřený od 9 do 17.30 a v sobotu je otevřený od 8 hodin do 13 hodin. Městská policie je již od roku 1992 nedílnou součástí a bezpečnostní složkou města Výškova. Ve svých počátcích měla 6 strážníků a jednoho velitele. Dnes se může pochlubit profesionálním zázemím a kvalitní technikou, včetně kamerového systému. Služba městské policie Výškov je nepřetržitá a k jejímu zajištění je připraveno na 22 strážníků. Ti musí projít náročným výcvikem, aby byli schopni svou službu vykonávat. Reflexy, fyzickou kondici a třeba i přesnou střelbu je však potřeba trénovat. Městská policie samozřejmě od začátku samozřejmě prošla nějakými změnami a od letošního roku vlastně začínáme trénink vlastně tady v tom gymu jako Drakulíno Výškov a strážníci chodí vlastně pravidelně na sebeobranu a v neposlední řadě chodíme i na střelby do Výškovic vlastně do společnosti Havresta. Strážník samozřejmě, který nastoupí k nám a splní vlastně ten základní předpoklad, a to je vlastně splnění těch fyzických testů, takže nastupuje vlastně do školicího střediska, která musí být dneska vlastně akreditovaná ministerstvem školství, a řekněme, absolvuje ten kurz, složí zkoušku a samozřejmě součástí zkoušky je zkouška ze sebeobrany, to se provádí vlastně v tom školicím středisku a potom, když se nám vrátí vlastně, řekněme, na ten útvar, tak potom pokračuje vlastně, řekněme, v nácviku sebeobrany, tak jak vidíte vlastně dnes. Máme samozřejmě nějaký plán vlastně toho výcviku a jenom pro představu, tak asi dvakrát, třikrát za ten měsíc ti strážníci se dostanou jako jak na střelby, tak samozřejmě na tu sebeobranu. Vedení města a vedení městské policie jsme se domluvili na nějaký výcvik. Městské policie, my je tady chceme připravit jako v rámci všeobecného, aby měli trochu postoj reální sebeobrany a trochu, aby byli trochu fyzicky zdatnější pro výkon služby. Teďka první dva měsíce, leden, únor, se věnujeme jako postoj úderu kopům a pak se budeme věnovat nějakému vyprošťování, svedení soupeře na zem, nebo když to vezmeme do výkonu služby. Já sám jsem pracoval jako 26 let u policie, takže nějaké zkušenosti můžu převést tady do výcviku městské policie. Já si myslím, že to půjde, jsou hlavně důležité je to, že mají chuť něco za sebou dělat a chtět se připravit a myslím, že jsou perfektní a za rok budou úplně na tom jinak fyzicky. Služební zbraně pro příslušníky městské policie a nejen pro ně až ta poslední možnost ke sjednání pořádku a zajištění práv, zdraví a majetku občanů. Přesto je třeba střelbu a situace, kdy je nutné použít zbraně, nacvičovat. Strážníci městské policie Výškov si tak střelecké dovednosti zlepšují na střelnici v Výškovicích. Výcvik probíhá tím způsobem, že na naší střelnici máme dvě oddělená střelecká stanoviště, střelecké stanoviště A, kde probíhá výcvik mířené střelby, anebo těch základních střeleckých dovedností a potom střelecké stanoviště B, takzvaný kill house, kde se už vlastně učí takové složitější střelecké situace, učí se taktické postupy a vlastně podle úrovně těch cvičících vlastně volíme ta cvičení, které jednotliví členové městské policie tady cvičí. Ti, kteří jsou nováčci ve střelbě, tak je učíme opravdu ty základy, protože nemohli bychom jít do nějakých složitých střeleckých cvičení, ale zase musím tady místní městské policisty pochválit, protože jsou všichni šikovní a jsou opravdu si myslím na takové úrovni, že už právě dneska už jdeme do toho killhouse, kde budeme už cvičit takové, řekněme, střední situace. Ten městský policista by měl mít zaprvé ty základní střelecké dovednosti, když to teďka trošičku parafrázuju, tak měl by umět trefit to, na co opravdu trefit ten chce,
na co míří. Ale samozřejmě ta střelba, to je to úplně to poslední. On by měl umět vyhodnotit situaci, měl by umět komunikovat samozřejmě s tím protivníkem nebo pachatelem a v případě, že nelze jinak odvrátit útok, tak by měl použít tu střelnou zbraň. Samozřejmě, a to jsou právě ty situace, které můžeme trénovat v tom killhouse, jsou to situace, kdy třeba by hrozilo i ohrožení nezúčastněných osob, takže on by měl fungovat takovým způsobem, aby se dostal do vhodného střeleckého úhlu tak, aby zasáhl toho protivníka, ale aby neohrozil žádnou nezúčastněnou osobu. Nemám tady nikoho, který by to bral tak, že opravdu ta zbraň je to, co řeší problém. Všichni to berou tak, že opravdu ta zbraň je to nejkrajnější řešení a vždy se snažíme i ta jednoduchá střelecká cvičení dávat do souvislosti se skutečnou situací. Jak bych měl, co bych neměl dělat a snažíme se, kromě těch základních střeleckých technik, opravdu vymýšlet situace, které jsou reálné a které by se jim mohly stát i třeba z toho, co vidíme, že se děje ve světě, z těch reálných zkušeností z policejních zákroků. A já si můžu spolupráci s nimi jenom pochválit. Snažíme se minimálně, aby třeba jednou za 14 dní tedy na střelnici přišli. Obrovská výhoda právě kryté střelnice je ta, že tady můžeme si udělat noc, kdy potřebujeme, můžeme si zasnout, můžeme trénovat střelbu ze svítilnou, můžeme tady trénovat spoustu dalších věcí, které právě jsou pro ten praktický život toho policisty vlastně nezbytné a nutné. V Ježkovické střelnici se našim strážníkům věnují profesionálové s dlouholetou policejní zkušeností. Já jsem měl to štěstí, že jsem více než 30 let pracoval u policie České republiky. Předtím jsem tedy ještě hodně let závodně střílel a kromě jiných věcí, které jsem u policie dělal, jsem byl 10 let příslušníkem speciální jednotky. Byl jsem vyjednavač, byl jsem odstřelovač a potom jsem také fungoval 10 let jako instruktor střelecké a taktické přípravy na policejní škole v Brně. Služební zbraň musí být spolehlivá, kvalitní, přesná a snadná na používání. Současné zbraně strážníků již těmto potřebám nevyhovují a pak je v plánu i jejich přezbrojení. Ne všichni příslušníci městské policie jsou vybaveni identickými zbraněmi a my teda pracujeme na tom, abychom to sjednotili, což samozřejmě pro mě bude jednodušší pro výcvik, ale hlavně to bude bezpečnější pro to používání těch zbraní. Teď se uvažuje o tom, že se nakoupí pistole značky Glock, měly by být opravdu pouzdra, měly by být vybaveni pouzdry, které budou zabraňovat nechtěnému odebrání nebo neoprávněnému odebrání zbraně. Měli bychom vybavit i zbraně svítilnami, takže pokud se to povede, tak to bude opravdu velký úspěch. Městská policie ve Vyškově se snaží být profesně kvalitním sborem, který dostojí svým povinnostem, a tak všichni jeho členové berou výcvik a neustále vzdělávání velmi vážně. Chtějí být i jednotkou dynamickou, a tak jejich plány do budoucna jsou vcelku pochopitelné. Určitě by potřebovala víc lidí, abychom samozřejmě nejenom měli jednu hlídku, ale měli jich víc. Samozřejmě naše představa je, aby třeba byla jedna motorizovaná a byla by třeba jedna pěší, aby řekneme i pěšky obcházela ten rajon. V srpnu minulého roku začala Vyškovská nemocnice s dostavbou a následnou rekonstrukcí svého areálu.
V jaké fázi teda je dostavba a rekonstrukce nemocnice? Ukončili jsme v roce 2001 první rok, kdy jsme financovali akci rekonstrukce a dostavba nemocnice. V současné době je vystaven pavilon, který zahrnuje centrální sterilizaci, oddělení ARO o 6 lůžkách a 3 nové operační sály. Tak v této části vidíme dostavbu, to znamená pavilon, který je hotový. Součástí této akce je taky vybavení zdravotnickou technologií. V letošním roce jsme celkem proinvestovali z prostředků státní dotace 91 milionů. Z toho 40 milionů zdravotnická technologie, ostatní stavební část. V příštím roce budeme pokračovat dostavbou v této části, kde bude nově vyřešen samostatný příjezd sanitek, takže pacient přijede přímo k této části a výtahem se dostane do části lůžkové. Součástí další etapy je rekonstrukce východního křídla pavilonu. V současné době pavilonu interního, který bude přebudován na pavilon chirurgický. Tudíž v operačním sálu se přestěhuje chirurgické oddělení. Tím získáme návaznost operační sály, jednotka intenzivní péče chirurgická, chirurgické a urologické oddělení a v druhém nadzemním podlaží bude vybudována urologická část, hlavně sál na provádění endoskopických výkonů. To znamená, že pacienti nebudou už přijímáni přes správní budovu? Pacienti nebudou přijímáni přes správní budovu a jedná se o pacienty, kteří budou dovezeni. Samozřejmě chodící pacienti budou nadále si vlastně zvolit přístupovou cestu, tak jak dnes, buď přes polikliniku, nebo přes správní budovu, nebo tou částí u dětského oddělení. Jaký bude mít význam pro pacienty tato dostavba či rekonstrukce? Vyškovská nemocnice je okresní nemocnici, která má 520 lůžek a kapacity, to znamená počtu lůžek, se tato dostavba nedotýká. Tato dostavba vlastně zvýší komfort pro pacienty. Vybavení technologií umožňuje vlastně poskytování zdravotní péče na vyšší kvalitativní úrovni. V operačních sálech, které jsou 3, v současné době máme 2, je zabudována klimatizace, operační sály jsou vybaveny nejmodernější zdravotnickou technikou. Stejně tak na oddělení ARO, které v dnešní době je ve stísněných prostorách, kde těch 6 lůžek bude kompletně vybaveno jak anesteziologickými přístroji, ventilační technikou, monitorovacím systémem. Centrální sterilizace bude provádět sterilizaci pro celou nemocnici, jednotlivé ambulance. V současné době toto oddělení se nachází část na poliklinice, část v suterénu nemocnice a už neodpovídá hygienickým požadavkům kladené na tuto činnost. To znamená vlastně, že vybavení, přístavba zvýší po té kvalitativní stránce tu technickou připravenost nemocnice na poskytování zdravotní péče. Jaká bude celková částka, kterou zaplatíte za tuto dostavbu či rekonstrukci? Celková částka v rámci rozpočtu schválená činí 200 milionů korun. V loňském roce, jak jsem říkala, bylo proinvestováno 91. Na letošní rok máme 81 milionů a zbývající část by měla být řešena v roce 2003. A termín dostavby? Termín dostavby předpokládáme ukončení v roce 2003 s tím, že v letošním roce v měsíci květnu bude otevřena ta první část, budeme postupně přejíždět na operativu na nových sálech a předpokládáme, že pacienti budou pozváni na to otevření, aby si mohli nové prostory prohlédnout a podívat se, co za ten rok jsme v podstatě vybudovali. Ostatní roky, to znamená další rok, letošní rok má svoje ukončení etapy a v tom roce 2003 by schválená dotace měla být vyčerpána. Blíží se nám jarní dny, proto nás také zajímalo, co nového v zooparku Vyškov pro návštěvníky chystají. Letos bychom návštěvníkům v zooparku mohli představit zvířata, která jsme dovezli koncem loňského roku v polovině prosince.
z berlínské zoologické zahrady po jednáních, kterých se zúčastnil pan ředitel náš a ředitel brněnské zoologické zahrady a náměstek brněnské zoologické zahrady, nám tady příznivcům známý doktor Král, se podařilo domluvit některé druhy zvířat, které v našem zooparku nebyly a které bychom nicméně rádi viděli. Pojďme tady konkrétně, jaké druhy přibydou? Přibydou, když se budeme dívat, tyto zvířata jsou momentálně ještě v karanténě v našem zimovišti a v naší karanténní stáji. Teď se díváme na prasata čínská, přikuklená nebo škrabošková taky, jak vidíme. Jsou to prasátka, která nám připomínají trochu šarpeje, mají takovou vrázčitou kresbu, vrázčitý dá se říct obličej a nám tady do té naší skladby plemen prasat, kterých tady už 3 nebo 4 plemena máme, se velice líbily a mysleli jsme si, že by i návštěvníky mohlo toto prase zajímat a rád by se na něho podívali, protože v republice, pokud vím, jsme jedinými chovateli těchto praset, které u nás jsou vidět, takže jsme dovezli 2 svinky a 1 kanečka, no a doufáme, že se jim tady bude líbit a dařit. Jako další vám můžu představit jalovičku skotského náhorního skotu. Tento skot jsme v naší zoologické zahradě už mohli vidět, jsme jejími chovateli už několik let, ale vlivem toho, že jsme měli 2 nebo 3 už velice staré krávy, které postupem času zkrátka odešly, tak nám z tohoto skotu tady zůstal pouze 1 bík a měli jsme tendenci sehnat někde k němu nějakou družku. Toto se nám taky podařilo v Berlíně a čekáme na jaro, až ještě tady ta jalovička trošku víc povyroste, aby jsme ji k tomu našemu bíkovi, který už opravdu bíkem je, mohli přidat. Další telátka tady v podstatě vidíme, teláta zakrslého zebu. Oni vypadají jako teláta, ono to skutečně teláta jsou, ale oni ani v dospělosti nebudou o moc větší, než už jsou teď. Budou veliké metr v kohoutku a dál už moc nepovyrostou a doplní nám naši kolekci skotu, který je u nás v zoologické zahradě vidět. Tady ty ovce, které tady teď vidíme, se dají zařadit do ovcí asijských, jsou to ovce mongolské a podobné ovce tady byly ještě za pana Sokolíčka, byly to ovce tluskozadké edelbajské a my jsme zase dovezli podobné ovce, jak říkám, už mongolské, které se vyznačují tím, že se jim vytváří tuková zásoba v okolí ocasu, v okolí kořené ocasu a v okolí zadku. Tím se trošku odlišují od těch našich běžných ovcí, které u nás chováme. Tady tyto ovce, které tady teď vidíme, si myslím, že musí všichni znát, protože my tuto ovečku nakonec máme i ve znaku. Je to naše logo, je to ovce Cápová. Ale nějak se nám postupem času vytratila tady ta bílá forma, kterou my tady teď vidíme. My je teď v zoologické zahradě chováme jako černé a poněvadž se nám ta bílá forma vytratila, tak jsme byli jaksi nuceni dovést tady i tu bílou formu, aby ji návštěvníci zase viděli. Od kdy mohou návštěvníci zooparku tyto zvířata vidět ve výbězích? No, tato zvířata jsou, jak vidíme, momentálně ještě tady ve stáji, momentálně v karanténě. A jak se nám bude, jak si jaro posunovat opravdu k tomu jaru a jak začnou návštěvníci chodit do zoologické a jak začne taková hlavní sezóna, tak už tyto zvířata budou venku a to my počítáme. Se seznámili s požadavky přijímacího řízení, průběhem vojenského studia a služby v armádě České republiky s finančním i ostatním zabezpečením vojenských studentů. Návštěvníci rovněž zhlédli ukázky učeben i ubytování studentů a využili možnost získat další poznatky o studijních oborech a jejich zaměření při besedách s pedagogy na katedrách.
Již tradičně byl největší zájem o studium atraktivního oboru velitel průzkumných jednotek manažer na Fakultě řízení vojenských systémů. Na Fakultě ekonomiky, obrany státu a logistiky pak o studijní obor finanční zabezpečení armády České republiky. V akademickém roce 2002 až 2003 se do prvního ročníku vojenského prezenčního studia předpokládá přijetí 125 uchazečů. Přihlášky uchazeči zasílají cestou rekrutačních středisek armády České republiky v příslušných krajských městech. Přijímací řízení na Fakultu řízení vojenských systémů se koná 6. a 7. května. Na Fakultu ekonomiky, obrany státu a logistiky pak ve dnech 2. a 3. května vojenské studium a 3. až 5. června 2002 civilní studium. Pro každé dítě je velkou slávou, když mu maminka připraví karnevalovou masku a alespoň jednou za rok se vydají na maškarní bál. Minulou sobotu přijeli do domu dětí a mládeže za dětmi z asociace Paprsek dva velcí kamarádi z brněnského divadla Radost. Děti se mohly sami přesvědčit, jak se cítí princezna, kočička, Marfuša i jiné známé postavičky nejen z pohádek. Přestože se začátek karnevalu zpozdil, měl bál všechno, co má mít. Přehlídku masek, písničky, soutěže, ba i country tanečky, které veselou náladu jen zpříjemnili. Nechyběly ani odměny za nejlepší masky nebo za úspěchy v soutěžích. Prostě bál, jak se patří. Pěkné zážitky si určitě odnášely všechny děti, ale pro malinké drobečky ze speciálně mateřské školky to byl určitě i den sváteční. Letos v pořadí 6. společenský ples občanského sdružení při základní škole Letní pole se uskutečnil 15. února v Besedním domě. Úvodní slovo a přivítání všech přítomných pronesl, jako vždy, ředitel školy magistr Slavíček a pozval na parket žáky taneční školy manželů Sedlákových, v jejich podání jsme zhlédli směsici latinskoamerických tanců. Po krátké taneční sérii hudební skupiny Doradost Morkovic již patřil parket nejmladším tanečnicím a zároveň žačkám prvního stupně, které předvedly divákům tanec v rytmu disco. V průběhu plesu potěšili svým vystoupením ještě dívky z tanečního kroužku při DDM Vyškov. Pak už sál patřil jen všem, co si přišli zatančit a dobře se pobavit. Tuto zábavu navíc pestřila velmi bohatá tombola, kde téměř každý měl štěstí ve hře. Když ples nad ránem skončil, všichni se už těšili na ten příští, což bylo největší odměnou pro jeho organizátory a pořadatele. Taneční škola H plus L Vyškov se v neděli 10. února představila veřejnosti svou otevřenou hodinou. V době od 14 do 16 hodin se nám představili všechny děti, které pravidelně celoročně navštěvují hodiny taneční školy. Veliké poděkování patří městskému kulturnímu středisku, které v této oblasti s taneční školou spolupracuje a poskytuje prostory besedního domu k jednotlivým nácvikům. Úvodem vystoupil taneční pár, který zatím jako jediný ve Vyškově dokázal pokořit všechny taneční třídy a dosáhl té nejvyšší, mezinárodní ve standardních tancích. Tímto párem jsou manželé Martin a Dita Kubínovi, kteří zatančili valc, slow fox a quick step. Velká pozornost je věnována nejmenším dětem, které v mnoha případech chodí na jednotlivé hodiny již od 6 let. Je to rovněž nejnižší věk, od kterého jsou přijímány děti do taneční školy. Jak jste ale mohli vidět, tak zatím v této skupině dětí převažují hlavně děvčata. V tomto nejmladším oddělení se už začíná pracovat s kolektivem dětí při různých přetančeních na hudbu polky, mazurky, letkisu nebo taky country, ale vše zatím formou hry. Jiné to je, když se učí první tanečky, jako je valc, cha-cha, jive, kde již tyto nejmenší děti začínají pracovat v párech a zvládají první krůčky náročných sportovních tanců. Samozřejmě způsob komunikace v páru je velmi důležitý, aby mohli pokračovat dále v párovém tancování. Druhé a třetí taneční oddělení se již více zabývá jednotlivými tanci, ale všemu opět předchází rozcvičení na taneční hudbu. Děti v druhém tanečním oddělení se teprve připravují na to, až budou moci jít na taneční soutěž. Děti ve třetím oddělení již reprezentují taneční školu, taneční klub a město Vyškov na tanečních soutěžích po celé republice. Celkem tento rok začalo navštěvovat hodiny tance v taneční škole kolem 60 dětí, a to jak holek, tak i kluků různých věkových kategorií. Všem párům předala Hana Sedláková a Lubomír Sedlák drobné předměty jako poděkování za jejich reprezentaci a dobré taneční výsledky na soutěžích ve sportovním tanci.